Dar lidi, vítám všechny u 9. epizody Workout TV, která se jmenuje Draft Kodex. Chtěl bych všem důvodu popřát šťastný nový rok 2019. Připravil jsem si tady tenhle kodex nebo nějaký soubor pár pravidel bodů, protože se jedná o věci, které jsem nabyl v podstatě za celou svoji historii, za celou svoji minulost. Lidi, co se se mnou běžně potkávají, a nebo pokud se s někým bavím osobně, tak tady tyhle ty věci ví, že doporučuju, ale uvědomuji si, že spousta lidí, co sleduje ty videa, třeba jsem o některých věcech ještě nemluvil, takže jsou to hodně důležitý body. Je to nazbírání za posledních 13 let, nebo víc než 13 let mojí zkušenosti, ať už ve stravě nebo v tréninku samozřejmě. Co se tréninku týče, cvičím, dá se říct, v kuse 13 let. Jo, byly tam asi 3 pauzy, když jsem měl vždycky už jen, když bylo nějaký fakt seriózní zranění, ale jinak je to v podstatě 13 let v kuse. Takže samozřejmě něco mám za sebou. Z toho důvodu já osobně, když si vzpomenu na svoje začátky, tak bych byl fakt rád, kdybych se mohl na nějaký takovýhle pravidla nebo nějaký takový videjko podívat. A takový ty stěžejní chyby a věci, prostě, co dneska já považuji za to, že to byly fakt chyby, tak je nedělat. Takže doufám, že hlavně to osloví ty začátečníky nebo lidi, kteří třeba už mají něco za sebou, ale ještě nemají ten rozhled až takovej. A může se často lidem stát, tak jako se stávalo mně, že prostě spadnou do nějakých svojich zásad nebo do nějakého brainwashingu. Dneska ten informační šum je fakt šílený, ať už na internetu, tak v literatuře, nebo prostě jenom v názorech a radách od různých lidí, třeba i naživo. Tak je těch informací fakt moc a někdy je lehký spadnout do úplných nesmyslů. Ale tady toto jsou věci, které já osobně nějakým způsobem, mě to napadlo to natočit a dát to dál, že tohle jsou věci, co chci poradit, abyste nedělali, abych ho znova už nedělal. Takže začnu svěžně, ať to nemá zase 2 hodiny to video. Začnu hnedka jedničkou, která se bude týkat stimulantů. Nepoužívám vůbec žádnou stimulaci, žádný stimulanty, ani kávu, ani čaj, který obsahuje tein, má nějaký stimulační efekt. V podstatě dřív jsem doporučoval nahrazovat třeba kvalitní kávou veškeré druhy nakopávačů. Sám jsem to dělal, kombinoval jsem kvalitní kávu s různýma minerálníma suplementama, abych právě limitoval a minimalizoval ten demineralizační dopad a to vyburcování toho centrálního nervového systému. Tím, že jsem doplňoval další látky, které to nějakým způsobem měly negovat. Každopádně k dnešku bych chtěl všem doporučit nepoužívat vůbec žádný nakopávače, vůbec žádnou kávu, dokonce ani černý, zelený čaj. Absolutně nic, co jakýmkoliv způsobem stimuluje tělo, hlavně teda centrální nervový systém. Všechno jsou to nepřirozené věci, které jsou v podstatě vaše slabost. V dalším horizontu času vám to jenom vezme. Pokud na tom tréninku vám to dá nějaký typ energie, nebo se cítíte prostě z toho nakopnutí nepřemožitelní, je to všechno jenom slabost. Jo, je to dočasný. Nakonec vám to vezme 2 až 3 až 10krát víc, než vám to dalo. Ty tréninky v podstatě nejsou tréninky těla, ale je to maxování, protože máte vyburcovaný, zmobilizovaný síly prostřednictvím té stimulace. Vytváří se tam nějaký fight or flight response, to znamená boj nebo uteč, pracuje to s nadledvinkama, adrenální hormony. Má to negativní účinek na lidský mikrobiom, pití kávy nebo jakýchkoliv jiných stimulantů. Demineralizuje to, jsou to silně návykové látky, které vytahují z těla hodně elektrolytů, hlavně hořčík, demineralizují. Není to absolutně nic, co bych mohl doporučit. Kdybych se mohl vrátit, já samozřejmě vám tohle to neříkám z nějakého pohledu, jsem si včera přečetl, stimulanty nejsou dobrý, nepoužívejte, ale říkám vám to na základě dlouholetých zkušeností. Používal jsem veškeré druhy nakopávačů, veškeré druhy přírodních stimulantů, různé druhy káv, dvojité presa, trojité ristreta, kombinace různých přírodních výtažků s nějakýma medicinálníma houbama. Všecko možný i zakázaný vlastně v Evropské unii zakázaný nakopávači, který tady hodně proudí z Ameriky, lidi si z toho dělají biznis, vydělávají na tom, přímo jsou to strašné chemky, jsou to v podstatě lehké drogy, které můžou způsobovat neurózy, poškozují nenávratně ledviny a játra a další orgány, stejně tak jako káva v čínské medicíně se udává, že prostě vysává esenci ledvin, což je základní esence života, kterou opravdu nechcete vysávat, věřte mi. A sečteno podtrženo k dnešku po 13 letech, kdy jsem sám si tím prošel, sám jsem se střetl a sešel opravdu s velkou škálou lidí, kteří používali stimulanty a stejně tak jsem se sešel s lidmi, kteří v životě nic nepoužívali a neplní nikdy kávu, tak vám dnešku můžu říct, že stimulanty, veškerá káva, dokonce i stimulační čaj, ne. Jo, já sám používám rooibos, nějaký bylinkový čaj, nebo přírodní věci, ale nesmí mít stimulační efekt.
ti nejúžasnější, věřte mi, ti fakt nejsilnější lidi, nejzajímavější, se kterými jsem se v životě setkal a procestoval jsem kus světa s tím workoutem, ať už to byly různé šampionáty, různé meetingy nebo soutěže, taky světový šampionát na konci roku 2014 v Astaně v Kazachstánu, kde jsem vlastně porotcoval spolu s Hannibalem a dalšíma legendama, tak jsem fakt i na téhle akci, i na spoustě dalších desítek akcí po celém světě jsem se střetl fakt s top lidma, kteří měli neuvěřitelnou sílu, neuvěřitelné výkony, až to někdy hlava nebrala a byla tam fakt jedna zajímavost a to, že vždycky, když jsem s ní řešil jejich jídelníček, stravování, nějaký takový ty předtréninkový rituály, nikdo tady z těch top lidí, kteří byli schopni dát výkon kdykoliv a kdekoliv, nepoužíval kafe ani žádný jiný nakopávač, žádná stimulace. Naopak, můžu vám říct upřímně, největší ubožáky, co jsem poznal za svoji historii, a když se k dnešku podívám na určitou část svojí historie, hlavně kolem roku 2012, 13, 14, tak i já sám sebe považuji, že v té době jsem byl opravdu slaboch, tak v podstatě největší ubožáci, se kterými jsem se setkal, lidi, co měli furt nějaký problém, nebyl tam progres, který by chtěli, jeden trénink byl super, druhý trénink byl úplně na hovno, furt nějaký zranění, takže vždycky to byli lidi, co používali velké množství stimulace, stimulantů a neupili hodně kávy. Takže stimulanty, kafe, vůbec nic, nepatří to ani do tréninkového života, ani do klasického života. Na základě dlouholetých zkušeností to nedoporučuji. Pravá síla, protože pravá síla je dát to bez čehokoliv. Jo, nepotřebuješ nic. A to je ta síla. A pokud něco potřebuješ, tak to je tvoje slabost. Právě protože to tělo je zvyklé pracovat v tom naturálním, v tom přírodním stavu, ve kterém pracovat má, ve kterém má cítit bolest, má cítit únavu, pokud je unavené, tak ji máš cítit a nemáš jít na sílu přes bolest a přes únavu. Nemáš z něho dostávat víc, než co je schopné udělat ve své kapacitě právě v ten daný moment. Tím, že se nakopneš a jsou určitý prostě zákony, které se nemají obcházet. A pokud budeš obcházet tady těma nakopávačima a stimulacema, tak prostě děláš chybu. Takže nebojte se toho, hodně lidí, když už na tom fíčí, a i na blbé kávě, tak má pocit, že když to zahodí, když toho nechá. Třeba ani nemají problém s tou závislostí, samozřejmě jsou lidi, co vyloženě ze závislosti to nezvládají, od toho upustit, ale jsou lidi, co prostě by to zvládli psychicky i fyzicky, ale mají spíš strach, jo, že potom nebude výkon, nebude síla, nebude energie. Garantuju vám, že to je všecko hovadina, jo. Možná jeden, dva, tři, a i kdyby 10, jo, ale většinou to je prvních 3 až 5. V tréninku budete takový, že trošku nezvyk a budete se muset dokopávat jedno s druhým, ale potom naopak, jo, přesný opak se stane, to tělo začne mít víc energie, začne pracovat tak, jak má a budete pociťovat jenom benefity a jenom dobrý, pozitivní věci a hlavně budete se cítit uvnitř dobře a budete cítit takovou tu surovost, tu pravost, to, že prostě jo, jdu cvičit a jdu cvičit já a moje přirozená, naturální energie, kterou mám tady a teď prostě z jídla, z toho, že jsem se dobře vyspal, z toho, že se cítím dobře. A pokud ji nebudete mít, no, tak se prostě na ten trénink vyserte, cvičit nechoďte. Ale nejeďte to na sílu tady těma nakopavačema a stimulacema. Je to úplná hovadina. Pokud jste lidi jako já, co berete tady tenhle lifestyle na celý život a chcete úplně stejně, jak cvičíte teďka, je vám 20-30, chcete cvičit v 50, 60, 70, prostě dokud neumřete, tak vám prostě garantuju a říkám, že není cesta skrz jakoukoliv stimulaci. Jo. Přejdeme hnedka k dvojce, VG. Tady toto bude rychlý, protože už jsem o tom mluvil v hodně videích. Veganství, nikdy bych znova nebyl veganem. Vegany respektuju, z morálního a etického hlediska k ním mám určité sympatie. Je tam spousta těch approachů, spousta věcí, které, spousta snah, které dělají dobře. Tam úctyhodná snaha dělat něco, zejména pro životní prostředí, vidět víc do hloubky, zajímat se o ten konzum, o tu problematiku opravdu těch velkochovů, toho velkohospodářství, velkozemědělství a tak dál a tak dál. A můžu to samozřejmě jako člověk nějakým způsobem respektovat, můžu respektovat etické a morální hledisko, ale sám po tom, co jsem byl dohromady za celou svou historii, když to sečtu vegetariální vegan, dohromady si rok a půl, sám na základě svých zkušeností bych už nikdy nebyl veganem a nikomu to nedoporučuju.
Co se týče vegetariánství, tam samozřejmě nějaká cesta by byla, ale určitě prosím vás, pokud se rozhodnete být vegetarián, nebuďte klasičtí vegetariáni na pasteurizovaných mléčných výrobcích z obchodu plus suplementace v kapslích. Jo. Být vegetarián můžete opravdu kvalitně, to maso absolutně není stěžejní. Já sám nedoporučuji velké množství masa určitě konzumovat, obzvlášť ty přesmažený, tepelně hodně přeupravovaný masa, kdy nemáte pohlídaný zdroj, takže vegetariánství se určitě dá dělat, ale vždycky, co se týče mléčné produkce, pouze syrová, pouze syrové nepasteurizované mléčné výrobky, hlídat si v nich zdroj, aby to mléko bylo ideálně teda kozí, anebo vlastní produkty, jako je kozí kefír, nebo sýry domácí, bez soli, samozřejmě nějaké jogurty, ideálně z toho kozího mlíka, protože je podobnější mateřskému, ale hlavně si hlídat zdroje, pokud budu mít kravský mlíko nebo kravský produkty, tak aby to bylo nepasteurizované, aby ta kráva byla pouze na pastvě, anebo měla senáž, a aby nebyla krmená nějakýma granulátama, prostě nějaký kukuřičný sojový granuláty, nebo nějaký prostě paskvily, které se dneska dávají v těch velkochovech. Tak, další bod je trojka, tady toto bude rychlovka, to už v podstatě jenom opakování něčeho, co říkám skoro v každém videu, ale opakování je matka moudrosti. Jíst pravé jídlo, celistvé pravé jídlo, nejeste nic, co má nějakým způsobem necelistvou povahu, někdo si dělá srandu ze mě známý, říkají, má to čarový kód, nejest to, vyrobil to člověk, nejest to, ale jakkoliv je to usměvný, je to prostě tak, jo, jeste celistvé pravé jídlo, vždycky bude nadřazené jakýmkoliv polotovarům, výrobkům, továrním výrobkům, dokonce i doplňkům stravy, toto se týká i doplňků stravy. Pozor, já sám s doplňkama stravy dělám. Kdysi dávno, už víc než 10 let, jsem byl dokonce u zásobování Slovenska, dělal jsem s konvenční stravou, byl jsem součástí toho velkého kolosu, nahlídl jsem u spousty značek i do výroby. Porozuměl jsem složení, studoval jsem jednotlivé látky, fakt jsem tomu dal strašně moc času. Jsem používal klasickou konvenční výživu od veškerých proteinů, kreatinů, aminokyselin, spalovačů, až po různý nakopávače a tak dále. Multivitamíny, samozřejmě multiminerály. A díky téhle historii, kterou bych už dneska neopakoval, můžu vám říct upřímně, 95% klasické sportovní výživy, doplňkové výživy bych, když to řeknu lidově, do huby nedal znova. Jo. A opravdu tady na to často hlavně předtím varuju a upozorňuji na to mladý kluky. Jo, protože je šílený informační šum, ta reklama lživá, prostě komerční reklama je šíleně silná v dnešní době. Já jsem teda tady v tom měl jako fakt smůlu, protože ty ročníky 90, jako jsem já, v mojich 14-15, to byl v podstatě ten první největší boom. Ta generace přede mnou, ta znala možná jednu, dvě nějaké značky, ještě co byl tady třeba Promin nebo něco, jo, ty první značky. Ale za mě fakt přišly ty proudy ze světa, hlavně z Ameriky. Ty produkty a ta jejich reklama, všechno jsou to nesmysly, absolutní hovadiny, je to plný chemek, je to absolutně nenaturální, nikdy to nebude žádným způsobem se moc ani přiblížit celistvé potravině. Já sám jsem dělám s výživou, ale za ty roky a právě na základě těch zkušeností jsem se omezil v podstatě na doplňkovou výživu, která je strašně specifická, je u ní hlídaná úplně extrémním způsobem ta kvalita. Hlavně v drtivé většině případů jsou to vlastně celistvé potraviny. Jenom nějakým způsobem třeba koncentrovanější, jo, nějakým způsobem zabalené, upravené tak, aby je člověk mohl přenášet. Je to právě ta praktičnost dnešního světa. Jo? Tohle to samozřejmě má výjimku. Jo? Ty doplňky a věci mají svoje výjimky pro specifické cíle a pokud máte nějaký specifický approach, nějakou snahu, ke které vám to pomůže, tak samozřejmě jsou výjimky, ale v drtivé většině, v 90% buďte na celistvém pravém jídle. Je to strašně důležité. Čtvrka, o tom už jsem taky někdy mluvil, jedná se o sladkost. Vyřaďte sladkost ze svého života. Je to jedna z nejlepších rad, co můžu dát. Samozřejmě tady v tom jsou taky určitý limitace. Týká se to veškerého ovoce. Snižte příjem ovoce na jeden, maximálně dva kousky za den. Můžu vám říct upřímně na základě svých zkušeností. Já vím, jaký to je být na velkým množstvím ovoci. Jako vegetarián, vegan jsem jedl velké množství ovoce. Špatně jsem ho kombinoval, jedl jsem třeba i půl kila, kilo ovoce denně. Kombinoval jsem ho díky tomu veganství, vegetariánství v takových kombinacích, jako jsem jedl oříšky, semínka. Všechno to bylo špatně. K dnešku ovoce jeden až dva kousky max. Hlavně sezóní. Celkově sladkost, například cukr, absolutně nic. Jo, vyřaďte cukr ze svého jídelníčku. Je to toxin, poškozuje to játra, rozbíjí to, rozhazuje to biochemii těla. Má to demineralizační vlastnosti, je to návykový. Poškozuje to v podstatě i váš charakter, to jací jste. Vždycky, když budete na nějaké droze a přijde
přijde ten moment, kdy vám chybí nebo si potřebujete v podstatě šlehnout tu svoji dávku, jo, jste v podstatě fetka na tom, tak vás to změní. Budete se chovat k lidem kolem sebe jinak, sami k sobě se budete chovat jinak. A je to v podstatě jenom negativní věc ve vašem životě. Samozřejmě klasický cukr. Nevidím k dnešku absolutně důvod, proč vůbec ho používat v jakýmkoliv množství, když existuje med. Jo. Med je surová, enzymatická prostě studnice, tekutá, pokud chcete cukr, tak tekutej cukr, který má enzymy, vitamíny, minerály, surový a neexistuje nic lepšího na slazení, pokud chcete mít celistvou potravinu, než med. Jo. A med nikdy nejíte ve velkém množství. To je strašně důležitá věc, kterou potřeba říct. Med jíme v množství 1-2 čajové. Samozřejmě toto má nějaké limitace, protože například já podporuji a doporučuji včelí produkty, proto třeba já, když dávám čajovžičku nebo 2 čajovžičky denně medu, nebo používám fermentovaný včelí pil, ve kterém taky je nějaká malá část medu, tak samozřejmě nějakou sladkost v životě mám. I když si dám to jedno jabko nebo nějaký borůvky, tak je tam nějaká sladkost, takže samozřejmě má to nějaké limity, ale nejeste klasický cukr. Odstraňte všechno sladký, umělý sladidla. Cokoliv, co nějakým způsobem nepřirozeně a uměle přislazuje to, co do sebe dostáváte, tak to se snažte limitovat nebo úplně eliminovat. 5. Minimálně více než 50% vaší stravy by měla být z mojeho hlediska syrová. Tohle je zase věc, kterou jsem nabil za celou tu svou historii, za ty dlouhé roky. Tím, že jsem byl vegetarián, což je vlastně rád vegan, tak jsem se naučil důležitou věc. A to, že některé věci samozřejmě jsou ideální ve své syrové podstatě, je správný je vůbec teplně neupravovat, ale taky jsem se naučil, že je spousta potravin, které je mnohem lepší teplně upravit, jsou potom pro nás stravitelnější. A můžeme je například konzumovat, protože v syrovém stavu bychom nemohli konzumovat vůbec, anebo by byly pro nás nějakým způsobem měli negativní dopad. Tohleto je důležitý hlavně ve vztahu k živočišné stravě. U té rostlinné si dost lidí uvědomuje, že samozřejmě to, co chceme, celkově to, co chceme ve stravě, enzymy, nativnost, surovost, tak to v té syrové samozřejmě je lepší, když to neuvaříte. Na druhou stranu jsou typy zeleniny, které vždycky bude lepší teplnou upravit, protože některou zeleninu jíte, protože je v ní hodně minerálu, minerály teplnou upravou nějak extrémně nepoškozujete, ale hlavně poškozujete enzymy a vitamíny. Jo, takže mít ten rozhled, ale týká se to hlavně živočišné stravy. To znamená, nikdy bych například nedoporučoval teplně upravenou mléčnou produkci. Jedině nepasteurizované mléčné. Nikdy bych teplně neupravoval například vaječný žloutek. Vaječný žloutek je ideální nativní syrová potravina, pokud ji teplně upravíte. Z mojeho hlediska po těchto letech všechno špatně. Tak stejně maso, jo. Nepřevařovat, nepřesmažovat maso. Vždycky bude lepší nějaký rare steak nebo syrový dokonce, tatara, carpaccio. Nebo syrový ryby, jo, který se ve spoustě kultury, vždycky to bude pro vás lepší, pokud máte pohlídaný samozřejmě ten zdroj, čistotu, kvalitu, vždycky to bude lepší než nějaký tvrdý převařený masa, který v podstatě jsou úplně překyselující, úplně mrtvý, bez enzymu, v podstatě to jenom pracně štěpíte, zatěžuje vám to orgány a trávení. Takže na to bacha, taky se snažil ten balanc, nemusí to být přímo v jednom jídle, ale pokud například víte, že jste snědli větší množství masa, je tam nějaké překyselení demineralizace a na druhou stranu máte tam železo B12, komplexní bílkoviny, tak prostě vědět, že v ten den je dobrý si dát třeba zeleninový džus. Jo? Očťavnici, okurky, celer, vypít to, máte alkalizační nějaký efekt, doplní vám to minerály a balancujete nějakým způsobem to, že jste třeba snědli větší množství masa, než víte, že by bylo úplně ideální pro vaše tělo. Ale děláte to třeba proto, že jste sportovci ve fitness, snažíte se dosáhnout nějakých výsledků a chcete třeba být na tom 1 gramu bílkoviny za den, což není vždycky úplně jednoduchý, že já když mám 90 kg, tak to je 90 gramů bílkovin. To je, pokud to chcete třeba přijímat z masa, tak je to docela dost masa. Mám lepší zdroje, které jsou podobnější mateřskému mlíku, ale to už bylo na jiné video. Tak, 6. Vždycky cvičit celé tělo. To je, tím se vyznačuju, tohle je v podstatě definice raw workoutu, takže to není nic na dlouhé rozebírání, pracovat na svých slabinách. Je úplně jedno, jestli ty nohy cvičíte tak, že jste 3 hodiny denně v dřepu místo sezení, protože můžu vám říct, já jsem, když jsem to hodně fakt jako hodně přáněl, hodně jsem na to dbal, díval jsem se v dřepu na filmy, byl jsem v práci x hodin v dřepu,
tak jsem v podstatě nemohl potom jet normální trénink noh. Prostě je to unavený, všechny ty spoje, šlachy, nedá se to kombinovat s nějakým těžkým tréninkem noh, jo. Na druhou stranu cítil jsem se perfektně, jo, bylo to prostě úžasný, v podstatě trénujete ten spodek, celkově to držení těla se vám zlepší a v podstatě to trénujete v kuse, 24 hodin denně, protože při každé příležitosti, když někdo něco čekáte nebo něco děláte, neděláte to v sedě, nekřivíte se, ale jste v dřepu. Takže je úplně jedno, jestli trénujete ten spodek tak, že jste v dřepu, anebo jestli chodíte na trénink a děláte těžký dřepy s 200 kilama, ale prostě ty nohy cvičte, jo? I když budete běhat, když budete skákat, cokoliv, ale cvičte nohy, jo? Je strašně špatný cvičit jenom určitou specializaci, nebo jenom vrch, nebo jenom jeden cvik. Chtít tam být nejlepší, ale vytvoříte si do budoucna strašný disbalance. A je to úplně kontra s raw workoutem, takže cvičit celé tělo, pracovat na svých slabinách. Sedmým bodem by bylo žádná chemie, žádné steroidy, žádné hormony. Tohle to je téma, které by se dalo rozebírat hodně dlouho, bylo by to na videjko. O mě snad od veškerých začátků mojich, od celé historie, se vždycky tradovalo, že jsem používal steroidy hormony, že jinak bych neměl absolutně šanci docílit těch výsledků, které jsem udělal. Já vám tady teďka můžu říct naprosto s čistým štítem a s čistým srdcem. Nikdy jsem nic nebral, nikdy jsem nic nepotřeboval. Všechny moje výsledky, které jsem dokázal, byly na základě toho, že jsem řešil stravu a že jsem se opravdu dohloubky snažil porozumět tomu, jaké živiny můžou mojemu tělu přinést právě tu robustnost, vitalitu a sílu, kterou podobnou mimikují třeba ty steroidy a hormony, pokud je člověk poprvé použije. Protože znám lidi, co mají strašnou stravu, ale valí prostě chemky, valí hormonální dopomoc a můžou vypadat dobře. Můžou dokonce vypadat zdravě, protože samozřejmě manipulace s hormonama má obrovskou sílu. Ale nikdo už se nedívá na ty negativní stránky. A já říkám, nechci to tady rozebírat, ale na základě veškeré své historie toho, že se znám s desítkama, možná stovkama lidí, u kterých vím přesně, jakým způsobem probíhalo používání i přestání, potom už používání toho, jaký negativní efekty to mělo v porovnání s těma benefitama. Znám lidi, co soutěží, sportovce, kulturisty, fitnessáky, profesionální atlety ze všech možných sportů, že dneska bohužel vrcholový sport se bez toho prakticky neobejde. Tam jdete proti sobě, pokud si nepomáháte. Ale právě z toho důvodu já nedělám vrcholový sport, já dělám raw workout, mám svoji cestu. Nepodporuji nic z tohohle, od začátku už od sebe roval, ty jsem mladý kluky motivoval k tomu tohle nepoužívat. Pokud moje výsledky nemluví za sebe a jsou tak neuvěřitelné, že si lidi myslí, že jsem musel něco používat, tak je to jejich problém, ne můj. Já mám v duši čisto, já vím, co můžu lidem poradit a vím hlavně, co můžu dosáhnout bez všeho. Takže žádnou chemii, žádné steroidy, žádnou anabolickou hormonální pomoc. Nedoporučuju to. Ty negativa strašným způsobem převažují to pozitivum, co vám to může dát pro ten váš jednotlivý cíl. Samozřejmě, OK, jsou cíle, které když si stanovíte, tak se bez toho neobejdete. Pokud si řekneš, že chceš vyhrát nějakou šílenou kulturistickou soutěž nebo se stát mistrem Olympie, potom nemáš samozřejmě pravděpodobně žádnou šanci. Proč ale vůbec být součástí tady toho kolosu, tady toho trendu? Něčeho tak nepřirozeného, že potřebuješ jít nepřirozenou cestou, kterou uvnitř každý člověk nechce. To prostě nechceš. To je něco, co je neudržitelný, je to jenom iluze ega, je to ta jedna soutěž nebo pár let soutěžení, ale co potom? Podívejte se na většinu těch lidí. Jo, samozřejmě, že jsou výjimky, jsou příklady, kteří měli štěstí, anebo to třeba tak nepřeháněli, nebo žili v době, kdy ještě nebylo potřeba až tak extrémních výsledků jako dneska. To znamená, i se to na nich méně podepsalo, ale to jsou prostě výjimky a musíte tím fakt žít. Takže ano, pokud tím fakt žiješ, je to tvůj život, a je úplně jedno všechno ostatní, OK. Ale z hlediska mojí filozofie, z hlediska raw workoutu, nemá tohleto. Tahle slabost, z mého pohledu, to není síla. Tak jako většina lidí to bere, dám si to a budu brutální, budu mít sílu, zlepším je to. Z mého pohledu je to obrovská slabost. A nemá místo v životě kvalitního sportovce, kvalitního atleta, raw workout atleta. Tak osmička, soutěžení ego. Tady to v podstatě souvisí tak trošku i s tou sedmičkou. Je to rychlej bod, je to v podstatě o tom, abyste soutěžili vždycky jenom sami ze sebou. Na ty soutěže by měl člověk chodit, aby se nějakým způsobem sešel s tou komunitou. Já sám organizuju soutěže od roku 2012. Jsem první vlastně v Česku, nejenom průkopník a pionýr street workoutu, ale i první organizátor velkých soutěží a mistrovství. A můžu vám upřímně říct, že ty soutěže jsem vždycky dělal spíš jako pro tu komunitu, pro tu rodinu, sejít se v nich. Nehledat nějakého jednoho šampiona a budovat prostě všem ego a tohle je nejlepší výsledek a všichni pojďme teď za tím, ale prostě jenom podporovat ten movement, ten sport, vidět, kde jsou ty lidské možnosti, kam až to může být, ale ne nějakým způsobem on to dal a teďka všichni ostatní jste hovno. Tak jak dneska funguje internet, tak jak funguje Instagram, YouTube,
všichni čumí na jednoho týpka nebo na x těch vyvolených, což jsou většinou prostě, nalíme si čistého, to jsou talenty. To jsou lidi, kteří mají velký štěstí, mají perfektní třeba tělesnou stavbu. Kolikrát ještě právě používají tady sedmičku, o čemž vy třeba absolutně nemáte tušení, nebo to nikdy nebudete vědět, protože prostě ty lidi neznáte naživo. A dneska bohužel ty statistiky jsou šílené, fakt byste nevěřili tomu, kolik lidí co používá. Na druhou stranu jsou i lidi, který já osobně jsem fakt, osobně jsem se setkal s tolika úžasnýma lidma. A tak, jak jsem říkal teď na začátku, neuvěřitelné talenty. Prostě nikdy v životě byste neřekli, že tohle může dát naturálně, ale ten týpek prostě má úplně obyčejnou stravu. Nikdy neměl ani žádný suplement v životě, se nenapil proteinu, nepoužil žádný multivitamin, multiminerál, ale prostě má perfektně stavěné tělo. Je dokonalý pro ten sport, který třeba dělá, a proto má takový výsledky, a v životě neměl ani klasickou konvenční doplňkovou výživu a v žádném případě samozřejmě žádnou hormonální doplňovou nebo steroidy. Každopádně to už jsem odbočil, soutěžte vždycky sami se sebou, snažte se být dneska lepší, než jste byli včera, a to je to nejdůležitější, překonávejte sami sebe. Vy si můžete rekord stanovit kdykoliv, pokud překonáte svoje staré číslo, ale nepotřebujete se podívat na YouTube nebo na internet nebo na Instagram na 10 různých top čísel a snažit se je za každou cenu dobít. Veškeré tady ty rekordy a světové rekordy a tady ty nesmysly, to je prostě jedna obrovská iluze ega. Ti lidi uvnitř, podle mě každý člověk, co tady tomuhle se věnuje nebo se snaží něco překonat, tak moc dobře uvnitř ví, že to je stejně nesmysl. Ti lidi ví, že svět je moc velký, věřte mi, možná někteří to neví, ale já, věřte mi, já to vím, protože jsem ve světě byl, sešel jsem se, setkal jsem se s neskutečnýma lidma, s neskutečným množstvím lidí, to už jsou dnešku tisíce sportovců, a můžu vám říct, že prostě dělat nějaký rekord a myslet si, že máte světový rekord, je absolutně nesmysl. To, že se někde ve světě dalších tisíc lidí, kteří by to dali, jenom se o to nepokusili to udělat, protože třeba mají jiný cíle nebo to neřeší, tak to neznamená, že jste v tom nejlepší, nebo že jste se o to pokusili zrovna vy. Jo? Jsou to většinou opravdu iluze. Iluze a ego. Věřím na rekordy dní, rekordy lidí, jejich osobní rekordy a rekordy těch jednotlivých dní, kdy se třeba udělá soutěž a vy v ten den jste tam nejlepší. Já většinou, když jsem viděl úplně úžasné výkony, co jsem si myslel, že je top, že už to nejde překonat, tak jsem potom někde úplně v nějaké zapadlé vesnici, kdy jsem cestoval, anebo na nějaké malé soutěži prostě někde na Ukrajině nebo v Kazachstánu jsem narazil prostě na týpka, který v životě nepůjde vidět, nemá YouTube, Instagram, nic, ale udělal opět o 10 víc. A takhle to prostě je, takhle to funguje. Takový je svět a všechno tady toto jsou iluze a egoismus. Takže soutěžte sami se sebou, pokud jdete na soutěž, užijte si tu atmosféru, to, že jsou tam lidi, kteří milují dělat stejný sport. Je to o tom movementu, o tom radit si, pomáhat si, motivace, inspirace navzájem, ale vždycky ta hlavní soutěž budete vy, ten hlavní váš soupeř budete vy a soutěžte vždycky sami za sebou. 9. Pomoc a respekt slabším. Tvoje síla je absolutně k hovnu, pokud ji nepoužíváš k tomu, aby si pomáhal slabším a lidem, kteří nějakým způsobem ještě jsou v začátcích, anebo nemají třeba takový geny, takovou genetiku, nemají takový talent jako ty. Je to úplně k ničemu. Jo? Znám tolik lidí, co si honí prostě doma nějaký čísla, dělají videa, ale když jim někdo napíše, ani neodepíšou, nebo nechodí ven, neradí začátečníkům, nesnaží se nějakým způsobem předávat dál ty své znalosti. Pokud tak udělají předražený e-book nebo nějaký program, kde napíšou stejně úplně nesmysl, protože většina lidí, co jsou fakt top, to vám můžu říct zase z vlastní zkušenosti za ty dlouhé roky, většina lidí, co má top výkon, vůbec neví, jak ten výkon dělat. A pokud udělají tréninkový plán, tak je to většinou nesmysl a docílili toho úplně jinak, anebo toho docílili prostě náhodou, ani neměli žádný specifický approach nebo plán. To mi fakt věřte. Jsou lidi, kteří, co jsem potkal třeba na tom poli workoutu, kteří dělají úplně šílený elementy workoutu, ale absolutně v životě neřešili techniku, vůbec o tom nic neví, ale potom najednou je vidíte někde radit, anebo někdo se s nima spojil, nějaký manažer, vytvořili nějaký biznis v pozadí, nad kterým oni nemají vůbec žádnou moc, protože tak dneska funguje internet, Instagram a všechny ty věci okolo. A prodává se prostě na základě jejich výsledku, jak jména, nějaký tréninkový plán nebo e-book, který ale nemá absolutně nic společného s tím, jak oni se dostají k těm výsledkům. Protože oni prostě neví, jak ten výsledek udělat. Oni ho umí, protože mají perfektní stavbu a prostě jim to jde. Mají na to talent a genetiku. A tak stejně jsem se setkal s lidma, kteří cvičí dlouhý roky. Znám osobně lidi, co cvičí 5-6 let, snaží se něco naučit, ale prostě se to nenaučili. Přestože tomu dali všechno, trénovali pravidelně, dřeli, nakupovali si právě tréninkové plány, například od profesionálních gymnastů, od nějakých top lidí, co mají top výsledky, ale stejně to nikdy nedocílí. A je to prostě dané tím, s čím se musí většina lidí smířit, je to těžké se s tím smířit, ale
to, co je ti dáno přírodou, to prostě nezměníš. Pokud jsi fakt špatně stavěný, máš špatný šlachy, dlouhý ruce, nebo máš těžkou tělesnou váhu, tak ve workoutu většinou budeš prostě průměrný nebo podprůměrný. S tím je potřeba se nějakým způsobem smířit. Jo, a prostě nehnat se za nějakýma nesmyslama, když, a, nebo kupovat od lidí něco, co nemůže fungovat, když uvnitř víš, v podstatě tu pravdu víš. Už po pár letech člověk, já vždycky říkám, že většinu svých top výkonů docílíte po jednom roku až dvou letech cvičení. Absolutně nefungují věci v tréninku a ve sportovním vrcholném sportu tak, jak si lidi myslí, že čím dlouho cvičíš, tím lepší výsledky. To je naprosto nesmysl. Většina lidí, co mají fakt top talent, top stavbu, genetiku a docílí nějakých mega výkonů, tak většina takových lidí, co jsem poznal, toho docíla právě většinou ve velmi útlém věku, anebo po jednom dvou letech cvičení. Protože prostě vy máte nějakou kapacitu, které docílíte. Pokud cvičíte správně, jíte správně, tak to tělo toho docílí, ale potom už přes tu kapacitu stejně nemůžete jít. Protože to je prostě vaše maximum. Samozřejmě jsou potom nějaké tady sedmička, nějaké doplňky, kterými se to dá ještě vypušovat trošku, ale to už není jakoby ruku v ruce z mojí filozofie a tady s tím, o čem teď mluvím. Takže pokud jde o přirozenost, tak pokud vy jste ti silní, máte ty výsledky, tak vždycky pomáhejte slabším, ale pomáhejte jim reálně. Říkejte jim reálné věci, které vám opravdu pomohly. Tak jako já se snažím vždycky předávat vám nějaké reálné svoje postřehy na základě mojich reálných zkušeností za dlouhé roky. Toto jsou věci, které já jsem dřív třeba dělal a nikdy už bych je znovu nedělal. Jo? To, že jsem používal dvojité, trojité preso před tréninkama, nějakým způsobem jsem se tím našlehával, ale potom jsem měl jenom deprogres. Jo? To znám i spoustu lidí, kteří prostě měli super progres, pak začali používat stimulanty pít kávu nebo nakopavače a jich progres šel úplně do hajzlu. Tak toto je třeba jeden bod, který je ale reálný. Je reálný z mého života a vím, že je to úplně k hovnu, nikdy bych to nikomu nedoporučil. A takhle je prostě x věcí, které pokud máte ty výsledky a opravdu jste jich docílili, opravdu se cítíte dobře a máte těm lidem co přijat, tak jim řekněte pravdu. Hodně lidí se aj snaží skrývat. Prostě přijdou na něco, na nějaký approach, který jim pomohl, ale ostatním to neřeknou. Nikomu to radši neřeknou, aby taky neměli tyto výsledky. A zase už jede to ego. Je to nesmysl. Všichni jsme jedna rodina, děláme jeden pohyb. Milujeme workout, milujeme ten zdravý životní styl, ten lifestyle tady tohle. A proto bychom si měli pomáhat. A hlavně se respektovat. Takže pokud je někdo ve vašich očích lama, ještě třeba nic neumí, nic nedává, je v tom na začátku, věřte tomu, že to může být skrytý talent. A za rok, za dva vás strčí do kapsy. Takže vždycky mějte respekt. Jo? A nejenom k těm slabším, ale i prostě k lidem, kteří třeba nemají ty zkušenosti, a i když se dlouho už snaží, jak jsem řekl, já znám lidi, co dlouhé roky cvičí, tak ty výsledky nemají. Tak i k ním mějte respekt, protože to jsou ti dříči. Například já osobně, já takové lidi respektuju nejvíc. Já respektuju dříče. Protože co můžeš respektovat na člověku, který v podstatě to, na co šáhnul, mu hned šlo. Za rok, za dva udělal šílené výsledky. Já nediskredituju to, že samozřejmě musel na tom pracovat dřív, ale znám lidi, co dřou 10x víc a stejně ty výsledky nemají právě kvůli tomu, že nemají ten talent nebo tu stavbu. A takový lidi já respektuju, protože se nevzdávají. Makají dál a dál, i když jim to nejde, tak se snaží. Ten trénink je úplně na piču, je to úplně na hovno, všechno je bolí, stejně nemají progres. Trénink za tréninkem, měsíc za měsícem, dlouhý roky dřou a nemají ten výsledek, co ten talent má za měsíc, za dva, tak to nemají za dva roky. Ale stejně se vrátí na ten trénink, mají v hlavě ten cíl a jdou si za tím. Takže takový lidi já respektuju a hlavně respektuju lidi, co jsou silní a předávají to dál, pomáhají slabším a respektuju slabší. Takže to byla devítka. A desítka jsem chtěl jenom v rychlosti, aby už to nenatoval, říct k tréninku a k plánování. Vždycky plánujte svoje tréninky a toto je strašně důležitá věc na základě mojich zkušeností. Já už to samozřejmě takhle dělám dlouhou dobu, špatně jsem to dělal spíš v těch začátcích. Ale tu důležitá věc, kterou dneska vidím hodně lidí dělat furt dokola, plánujte si vždycky trénink tak, abyste měli. Dám příklad, když půjdete nějakou partii nebo nějaký cvik, půjdete ho s nějakou váhou, uděláte šíleně těžký trénink, anebo uděláte nějaký prostě lehoučký trénink, nějakou takovou oddechovku, cooldown třeba jenom na nácvik techniky. Tak vždycky, že máte nějaký ten trénink na tu určitou partii s určitou váhou, tak další trénink musí být úplně jiný. Nikdy nejděte dva stejné tréninky po sobě a vždycky se naučte cyklovat lehké, střední, těžké tréninky. Někteří, hlavně ve vrcholovém sportu, olympijští atleti, vrcholoví sportovci cyklují i ultra lehké, ultra těžké. Ultra těžké jsou většinou F1 RM, kdy zkoušíte maximálku pro jedno opakování nebo pro dvě opakování, ale to v profisportu každý rozumně vám řekne, že se to dělá třeba maximálně jednou za měsíc.
když je tam sedmička, můžete to dělat častěji, ale normální lidi tohle to dělají většinou jednou za měsíc maximum. Celý princip toho, proč to říkám, je v tom, že je to strašně důležitý pro váš progres, pro to, abyste nenarazili na nějaké výšiny a abyste neměli tu stopku toho progresu, protože tohle je v podstatě klíč a princip toho, aby to tělo si nějakým způsobem nezvyklo furt na to stejné a aby dokázalo vytvářet progres i přesto, že už je třeba na svém top levelu, tak vždycky se dá o trošičku ještě zlepšovat. I když samozřejmě po dlouhých letech, například já po 13 letech, já už po 7 letech jsem narazil na maxi, které už jsem nebyl schopný nikdy překonat. Za což samozřejmě mohlo i to, že jsem nepoužíval sedmičku nikdy. Ale to se toho teď netýká, teďka hlavně chci říct, vždycky kombinujte lehké, střední, těžké tréninky a nikdy nemáš dva těžké tréninky po sobě, nikdy nemáš ani dva lehké tréninky po sobě. To znamená, dám příklad z reálného života, půjdeš na dřepy, nebo půjdeš na dipy, abych dal něco z workoutu, pojedeš dipy z 50 kg, uděláš 15 opakování, je to pro tebe v podstatě maximálka, strašně těžký výkon. Nikdy nemůžeš na dalším tréninku dipu, který bude třeba za 4 dny nebo za týden, nikdy na něm nemůžeš znovu jet to stejný s tou těžkou váhou. Nebo budeš se musíš si dát lehký trénink zase. Jo? Nebo budeš se připravovat na nějakou soutěž, na kterou pojedeš s nějakou určitou váhou, nikdy nejet v každém tréninku tu váhu. Ty nemusíš cvičit se stejnou váhou proto, aby se z ní zlepšil. Naopak, úplně top, nejlepší efektivitu do tréninku a do výkonu má silový trénink. To se toho taky týká toho plánování. Vždycky zařazujte silový trénink, to znamená 1 až 5 opakování s velkou váhou. Vždycky to zařazujte, protože vaše jedna RM-ko, vaše maximální síla udávají všechno ostatní. A většinou člověk, který se pokusí, který má největší jedna RM-ko a pokusí se udělat i z menšího nějaký počet opakování, tak stejně vždycky bude většinou nejlepší a bude mít lepší vztah než ten, kdo má to jedna RM-ko nižší. Samozřejmě výjimky jsou nějaká extrémní vytrvalost, 20 a víc, nebo 30, 50, nebo 100, úplně nějaké šílené počty opakování. Tam už samozřejmě specifický vytrvalostní trénink může pomoct. Ale drtivé většině případů, na drtivou většinu výsledků, kterých se člověk snaží tady na tom poli třeba workoutu docílit, tak vždycky vám pomůže strašně moc, na základě svých zkušeností to říkám, silový trénink. Kolikrát jsem vůbec vytrval z největší počty, jel jsem 1 až 5 a potom, když jsem zkusil s malou váhou, tak jsem dal strašný číslo. Samozřejmě, jak říkám, pokud už se budete snažit dělat jít ke 20 opakováním nebo víc, to už je specifičtější vytrvalost, tak tam naopak vám můžou pomoct i tréninky s větším množstvím opakování. Ale vždycky důležitý, zařazujte silový trénink, je to fakt důležitý, dělali to všichni top sportovci historie a funguje to, dělali to, protože to funguje. Ale hlavně cyklujte. Nikdy nemáš dva stejné tréninky po sobě, nikdy nepoužíváš stejnou váhu po sobě. Pokud si dáš jeden trénink s 30, druhý trénink si dej s 10 a další trénink si dej s 50, ale vždycky to střídej. A stejná hloupost je, jak jsem říkal, mít dva lehké tréninky za sebou, to je taky hloupost. Měj prostě lehký, nebo měj těžký, pak dej lehký, pak dej střední, pak dej znova lehký a pak těžký, anebo střední a pak těžký, pak znova lehký. Vymysli si prostě jakýkoliv program, který tobě bude sedět, ale cykluj to, protože hodně lidí to dělá a dělá to špatně, takže neustále opakuje typy tréninku, anebo se snaží na jednom tréninku udělat nějaký maximum a myslí si, že na druhém tréninku udělá víc, ne, většinou udělá míň a ještě tě to bude vysávat centrál, budeš potřebovat díl regenerovat a v konečném úsledku ti to vezme ten progres. Velice podobně jako stimulanty například. Jo, na nich prostě se nastimuluješ, uděláš nějaký výkon, ale další trénink, pokud si ten stimulant buď nevezmeš, nebo i když si ho vezmeš větší dávku, tak stejně nedáš ten výkon, protože ti to prostě vysálo. A jak už jsem říkal ve videích dřív, podle mě výkon a síla je o tom tělo učit a neničit. No, každopádně, abych to nenatahoval, mělo to zase 80 hodin, tak tím to zakončím. Napadlo mě tady tohleto videjko, v podstatě zase mě to napadlo úplně náhodile něco takového natočit, takže doufám, že vám to něco dá. Samozřejmě v tom hra v kodexu, kdybych chtěl vytvořit nějaký jako raw code, tak by mohl pokračovat ještě dál, ale toto jsou fakt důležité věci, které mě zrovna napadly a myslím si, že vám můžou něco dát. Takže ještě jednou přeju šťastný nový rok 2019, hlavně sílu a vůli energii do toho dělat, co vás baví. A mějte zdraví jako měřítko, nezraňte se, buďte rozumní a používejte selský rozum, protože ten tam je vždycky, pokud nejste úplně trotli, a vždycky vám dá nějakou kontrolku a poradit, co dělat. Intuice, jo? Dneska je takový informační šum a tolik nesmyslu v tom světě, že je potřeba používat čím dál víc ten selský rozum. Takže mějte se, čus u další epizody.